Čau, ahoj, dobře dojeď. Salámy tam jsou, vytáhni to. Tak to jsme udělali. Ale dobře, to je tak hrozně tady dotáhl. Tam je to prostě taková... Ty nepovolíš, dívej se na to. Tam za problém prostě... na tom kolečku, můžeš mi ukázat. Tak guma, no. Tady jako ten spoj a to začne prostě reagovat, jsem dobrždoval nějaký kamínek a prostě to se povolí a dále proto ten... Na takovémhle nádherném místě se celá záležitost stala.